Dobrý den, opět po týdnu pro vás máme připravené nové těšínské minuty. V období od 4. do 14. dubna se na základních školách uskutečnily zápisy do prvních tříd. Každá škola si mohla zvolit termín v tomto vymezeném období. Masarykova základní škola na ulici Komenského si vybrala pro zápisy čtvrtek 13. dubna. Na Masarykově základní škole mohli rodiče přijít zapsat svého předškoláka ke školní výuce od 8 do 17 hodin. Zápisy probíhají standardním způsobem s nějakou takovou základní vstupní diagnostikou, ale zároveň pokud rodiče o tady toto nemají zájem, tak mohou zápisy probíhat formálním způsobem, podáním žádosti o přijetí k plnění povinné školní docházky a to je vše. Pro příští školní rok bychom chtěli otevřít dvě třídy. Neděláme si ambice na větší počet tříd z toho důvodu, že jsme prostorově dostatečně naplněni. Můžeme naplnit třídy do 30 žáků, takže 60 žáků, kdybychom zapsali a zároveň nastoupilo, tak je to reálné. Na první třídy mít 30 žáků ve třídě je sice příliš velké číslo, ale nepočítám s tím, že takhle se to stane. Zatímco rodiče vyplňovali náležité formuláře k tomu, aby děti mohly od září nastoupit do první třídy nebo se ptali na možnost odkladu, děti si za doprovodu pedagogů mohly hravou formou vyzkoušet, co je ve škole čeká. Učitelé si ověřili, jak budoucí žáček umí držet tušku, rozpoznává tváry a barvy nebo jaká je jeho jemná motorika. Zatímco v jedné třídě se psalo a kreslilo, v druhé čekali na budoucí prvňáky dovednostní aktivity. U mě se zaměřujeme na jemnou a hrubou motoriku. Zkoušíme, jestli opravdu se dokáží pohybovat, jestli mají rovnováhu, jestli mají jemnou motoriku při skládání, foukání balónkem nebo matovou paměť, jestli si pamatují, jak vypadá pod ubrouskem, jaký obrazec. Během prvních hodin zápisů přišly do Masarykovy základní školy desítky dětí s rodiči. Všechno zvládali, nebyl žádný problém. Někdy nějaký menší ostych na začátku, ale potom se děti vracely zpátky a rádi doplňovali ty úkoly, které si netroufli hned z počátku. Na co se těšíš do školy? Na učení a písmenka. Aha, a už nějaké písmenka? Ano. Jak? My jsme si vybrali tuhle školu, protože tady chodí i starší dcera a máme to tady kousek a co se týče té školy, tak si myslím, že je tady velmi dobrá a učitelky jsou tady velmi takové citlivé k dětem a myslím, že to tady je celkově dobře udělané pro ty dětičky, i ty třídy, i to vybavení. I celkově, že pro ten jejich vývoj je to super. Přesné počty dětí zapsaných do prvních tříd jednotlivých škol se budou po zápisu ještě upřesňovat podle toho, kolik bude odkladů školní docházky. Na začátku prázdnin bychom mohli vědět čisté stavy. V současné chvíli k nám do školy chodí 557 žáků. Z toho máme 5 tříd speciálních, kde 3 třídy jsou na odloučeném pracovišti ve Svivici a 2 třídy tady na pracovišti na ulici Komenského. S jarem začal i v ulicích Českého Těšína jarní úklid silnic a chodníků. Nejprve to bylo v průběhu března postupné odklízení inertního posypu po zimě a s počátkem dubna začalo také prostorové čištění komunikací. Odbor místního hospodářství plánuje začátek blokového čištění vždy až na duben, protože občasné sněhové přehánky v březnu a někdy i na začátku dubna úklid komplikují. U prostorového čištění jsme začali 4. dubna a bylo to v lokalitě Nádražní směrem k ulici Hraniční a tam se jednalo o parkovací plochy před poštou. Prostorové čištění pak v následujících dnech pokračovalo v dalších lokalitách. Třeba ve čtvrtek 13. dubna to bylo na ulici Tovární. Jinak harmonogram prostorového čištění máme zveřejněný na webových stránkách města Český Těšín. Tento harmonogram můžete taky vidět na Facebooku města Český Těšín. Prostorové čištění bude probíhat do konce listopadu. Končíme 28. listopadu taky na ulici Nádražní a na ulici Komorní. O tom, že na některé z ulic bude probíhat prostorové čištění, jsou řidiči informováni předem pomocí přenosného dopravního značení. Řidiči jsou informováni o prostorovém čištění přechodným dopravním značením s rámcovým časem, to znamená s intervalem času od do. A samozřejmě bylo by fajn, kdyby řidiči respektovali dopravní značení, aby nedocházelo zbytečným pokutám. Pokud někdo z řidičů zapomene přeparkovat auto v den čištění ulice, nejenže dostane pokutu za nerespektování zákazu stání v daném místě a době, ale i komplikuje a prodlužuje samotný úklid. To čištění trvá samo o sobě potom hodinu déle a tyto plochy parkovací jsou zpřístupněné až nějak po 2 až 3 hodinách. Prostorové čištění provádí pověřená firma jak ručně, tak pomocí speciální technologie.
techniky? V terénu máme 11 pracovníků, jsou tam dva zametací vozy, jeden traktor zametačem a dva sklapěcí vozy pro odvoz metků. Českotěšínská městská knihovna pasuje pravidelně prvňáčky ze škol ve městě na čtenáře. Jedno takové pasování se konalo i v úterý 4. dubna v pobočce na Havlíčkově ulici. V další reportáži se podíváme, jak to na akci vypadalo. Četba knih je pro děti nesmírně důležitá. Čtení rozvíjí jejich fantazii, slovní zásobu a rozšiřuje jejich obzory, zejména u dětí v první třídě, které si k četbě jako takové hledají teprve ten správný vztah, mohou být návštěvy knihovny velmi důležité. Pro některé ze zúčastněných žáků šlo vůbec o první návštěvu tohoto typu zařízení. Dnes nás čeká pasování prvňáčku na čtenáře. Je to akce, kterou pořádáme už 20 let a je to vlastně každý rok. Děti vlastně přijdou, s dětma se přivítáme, povíme si něco o tom, co se tady v knihovně dělá, co je čeká, že to je dnes jejich velký den a potom jim čteme knížku, pracujeme s knížkou, je tam příběh o lvovi, který vlastně nemůže přijít do knihovny a ty děti následně plní úkoly, které pomůžou tomu lvovi, že do knihovny může přijít a půjčovat si knížky a děti jsou potom pasovány na čtenáře a dostanou průkazku a můžou si vypůjčit knížku. Tímto tě pasuji na rytířku knihy. Výborně. Většina dětí prozradila, že doma knihy čtou zejména se svými rodiči. Jejich oblíbené tituly pak byly velmi různorodé. Lego Ninjago. A co se ti na té knize líbí? Že tam jsou ninji. Já mám nejoblíbenější knihu Hledá se Nemo, protože se mi tam líbí jakoby ty věci, co tam říkají a takové prostě takové pohádku. Moje knížka je nejoblíbenější sbírka pohádek. Sbírka pohádek. A jaké pohádky v té sbírce třeba jsou? Princezny, různé dobrodružství v džungli. Zlatovláska, nebo to je takové dobrodružné. Jsou trpaslíků. Pasování prvňáčků na čtenáře, které pobočky Českotěšínské městské knihovny organizují, oceňují také pedagogové ze zúčastněných základních škol. Já bych řekla, že to je úplně super pro děti, protože se seznámí s různými žánry, které tady v knihovně jsou, které nabízí a vlastně můžou i z rodiči nebo z prarodiči navštěvovat vypůjčovací knížky domů. Je to trošku změna oproti slabikařům ze školy. Kromě velkého zážitku si děti odnášely také svou první průkazku do knihovny, kterou jim knihovníci věnovali zdarma. V posledním příspěvku se podíváme na dvě aktuální výstavy, které jsou ve městě k vidění. Tou první z nich je výstava fotografií českotěšínského rodáka Alfréda Křeměňa pod názvem Island – krajina jiného světa. A druhá je výstava obrazů českotěšínského umělce Oldřicha Kamrádka. Výstava snímků Alfréda Křeměňa, které nafotil při své cestě na Island, měla svou vernisáž v galerii Těšínského divadla v sobotu 25. března. Alfréd Křeměň, který se narodil v Českém Těšíně, nyní žije v nedalekém Štramberku. V galerii divadla dříve vystavoval hlavně své fotografie Beskyd. Beskydy jsem vystavoval už asi 4x na různých místech a ten Island zatím jenom v malém množství 20 fotografií na jednom místě, tak jsem si říkal, že ten Island to by byla taková hezká tečka. Jednak jsme navštívili takové ty lokality, kam jezdí většina těch cestovních kanceláří, ale já jsem tam byl s cestovkou, která má terénní vozidlo, takže jsme projížděli vnitrozemím, viděli jsme ty pouště, viděli jsme sopku Askia, která má tam ty dvě jezírka, jedno s horkou vodou, jedno se studenou. Musím říct, že to vnitrozemí je teda o něčem jiném. No, to je pravá divočina. Asi nejvíce mě nadchl ten vodopád Skogafoss, který je zrovna tady za náma, protože na té fotografii je vidět, jak je ten člověk malinký. Ta stěna toho vodopádu je vysoká 60 metrů a pod tím na úpatí, jak to dopadá ta voda, stojí malá jedna silueta lidská jako mraveneček. Dá se vůbec s těma fotkama zachytit ta atmosféra té země? Do jisté míry snad dá, ale na vlastní oči je to prostě o něčem jiném. No. Jel byste znovu? Velice rád, velice rád. Alfréd Křeměň fotografoval také vrcholky Pamíru a další velehory. Island, který navštívil jako poslední, se mu ale líbil nejvíce. Když jste ve vysokých horách, ať už to jsou třeba Alpy, nebo Himalaje, nebo Pamír,
nebo Tianshan. Je to v podstatě podobné. Jsou tam ti domorodí lidi, kteří tam většinou mají nějaký ten dobytek, žijou tam poměrně chudým životem. Kdežto ten Island, to je neuvěřitelně pestrá krajina, kde prostě najdete úplně všechno. Jo, jezera, hory, vodopády, řeky, sopky, gejzíry, všechno. Výstavu fotografií Alfreda Křeměňa můžete v galerii Těšínského divadla vidět do 21. května. Další expozicí, kterou stojí za to navštívit, je výstava malovaných obrazů Českého Těšína v podání českotěšínského umělce Oldřicha Kamrátka. Jeho tvorbu najdete v galerii Most v prostorách informačního centra na ulici Hlavní. Výstava nazvaná jednoduše Český Těšín bude v galerii Most k vidění do 27. dubna. Od 12. května ji pak budete moci navštívit v galerii v přízemí střediska volného času Amos. Inscenace knihy Karin Lednické Šikmý kostel, kterou pro polskou scénu Těšínského divadla režíroval Radovan Lipus pod názvem Křivy koščů, získala letošní cenu Jantar Moravskoslezského kraje. Ocenění v pondělí 17. dubna převzala v Ostravě autorka dramatizace a polského překladu Renata Puclacher spolu s herečkami Małgorzatou Pikus a Barbarou Šotek-Stonavský. Gratulujeme polské scéně Těšínského divadla a všem autorům a aktérům představení. Město Český Těšín vás srdečně zve v pátek 21. dubna od 10 do 16 hodin na zábavně vzdělávací akci pro celou rodinu, která je zaměřena jak na školní kolektivy, tak na širokou veřejnost. Připravené jsou edukační aktivity, workshopy, přehlídka zemědělských strojů, ukázka první pomoci nebo přednáška o ekologii a jízdném, kdy budete mít možnost v rámci mobilního dopravního informačního stánku koordinátora ODIS získat kartu ODISka, včetně pořízení fotografie na místě, a to za standardní cenu. Vyřízení této karty je podmínkou pro využití bezplatné přepravy pro občany nad 65 let, kterou město od 11. června v MHD Český Těšín zavádí. Již tuto sobotu 22. dubna se můžete vydat na komentovanou procházku nazvanou Vítání ptačího zpěvu. Týkat se bude poznávání ptáků a přírody kolem nás. Sraz je v 8 hodin ráno na parkovišti u letního koupaliště před občerstvením na ulici Hornické. Cesta povede lesoparkem kolem potoka Hrabinka a vodní nádrže. Vycházka pak skončí u domova důchodců na ulici Sokolovské. Za příznivého počasí bude součástí akce ukázka odchytu a kroužkování ptáků. Délka trasy je cirka 3 kilometry a je vhodná i pro maminky s dětmi. To je ze zpráv z města už vše. Opět za týden se na vás budeme těšit s novými informacemi. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.